Díky vám, díky za pozvání, díky za přivítání a taky díky, že jste vydrželi. Koukám, že řady prořídly, ale možná se někdo šel jenom vyhrát na stůličku, tak uvidíme. Já jsem teď takové zvláštní situace, že tady spousta věcí zazněla a možná občas budu opakovat něco, co už tady padlo. Takže se budu snažit primárně zaměřovat na to hlavní, co teda asi od té prezentace očekáváte a co se možná trochu provokativně formulovala do otázky, jestli jsou důležitější fotbalová hřiště nebo mateřské školky. Ta otázka, myslím, že ve skutečnosti nikdy nestojí takto vyhroceně, ale jsou asi případy měst a obcí, kde skutečně někdy se to dostalo až do takhle vyhrocené situace. Možná začnu tím, proč se Forum 50%, což je organizace obecně prospěšná společnost, ve které pracuji, kterou tady dneska zastupuji, zabývá genderovým rozpočtováním. Nebo vůbec zapojování veřejnosti do rozhodování a zapojování veřejnosti do rozhodování i o rozpočtech. Je to z toho důvodu, že my se primárně zaměřujeme na téma ženy v politice a na nedostatečné zastoupení žen v politice. Možná víte, že jich průměrně je žen v politice asi 20%. To znamená 80% mužů, když to v populaci je to zhruba půl na půl, těch žen je tam trochu více, ale to myslím, že není už tak podstatné. Co je podstatné, tak je to, že to číslo samotné nám vypovídá o tom, že ženy nemají stejný přístup k rozhodování jako muži, což se mnohdy potom v těch rozhodnutích může odrážet. Není to tak, že bychom si mysleli, že každá jedna žena má stejné představy o tom, co by se mělo ve městě dělat a každá jedna žena má stejný zájem na určitých věcech. Stejně tak si myslíme, že ne každý muž má stejné představy o tom, co by se mělo dělat a co by město mělo či nemělo financovat. Na druhou stranu asi ta životní dráha a to, jak máme společnost postaveno, tak přece jenom staví ženy a muže do různých pozic. A samozřejmě v různých životních fázích jsou ty pozice ještě různé i uvnitř těch pohlaví. Takže to bych asi chtěla říct úplně na úvod, že nám jde o to nějak ze zhora, což by šlo úplně proti logice té participace, o které se tady bavíme dneska už od rána. Ale naopak zjišťovat ty potřeby reálné, ale soustředit se i na to, abychom se zaměřili na obě ty skupiny, nejenom na ženy a nejenom na muže. Ono, myslím, že obecně s tím zapojováním veřejnosti tohle přijde tak nějak samo, ale úkolem té mé dnešní prezentace bude na to trochu poukázat. Aha, tak koukám, že nám tady... Ne. Mezerník bude bezpečnější. Tak. Co to je genderové rozpočtování? Taková slovníková definice, kterou tam vidíte, tak je, že to je jakýsi nový úhel na rozhled, pohledu na tu videovou stránku veřejných rozpočtů, protože samozřejmě ta příjmová je nějak daná a tam těžko nějaké genderové rozpočtování uplatňovat, takže jde nám o to, jaké výdaje se v tom rozpočtu objevují. A když bych to měla říct opět nějakým odborným termínem, tak je to v podstatě uplatnění gender mainstreamingu v tom rozpočtovacím procesu, což úplně laicky řečeno znamená, že se budeme dívat, jak ten rozpočet nějakým způsobem reflektuje složení té populace. Myslím si, že budu o tom ještě hovořit, to genderové rozpočtování jako si podskupinou toho komunitního nebo participativního rozpočtování. A myslím si, že je vlastně nejjednodušší v tom, že ženy a muži jsou dvě velké skupiny, zhruba půl na půl v té populaci. Většina města obcí, myslím, že zhruba tenhle poměr reflektuje. Takže vlastně nejde o to zkoumat zájmy nějakých menšin, ale prostě dvou polovin obyvatelstva. Už tady zaznělo, myslím, několikrát, v čem jsou výhody vůbec nějakého kritického pohledu na rozpočty. A to je to, že pokud začnete nějakým způsobem přemýšlet o tom, z jakého důvodu jsou ty výdaje takové, jaké jsou, a začnete o tom nějak přemýšlet, kriticky to hodnotit, případně se ptáte přímo těch lidí, tak samozřejmě ten výsledný rozpočet je mnohem transparentnější a mnohem spravedlivější, protože to mnohdy, co víme, jestli když jsme dělali analýzy, o kterých budu mluvit, tak se rozpočty prostě sestavují tak, obzvlášť v menších městech nebo spíš obcích, kde na to není dostatečný personální aparát, tak se prostě překlopí ten rozpočet z jednoho roku do druhého a tak nějak to jako běží a nikdo moc nepřemýšlí nad tím, jestli to tak má být, jestli je to účelné. Proto se mnohdy může, pokud
uplatníte nějaký takovýhle nástroj, tak se může i ušetřit, takže myslím, že to není tak, že by to participativní rozpočtování nebo komunitní rozpočtování muselo vždy nutně být dražší. Dá se teoreticky použít na všechny úrovně veřejných rozpočtů. Jsme viděli, že se i v případě těch participativních rozpočtů dá vyčlenit různě velký balík, tak i tady je možné tou genderovou optikou se dívat na rozpočty od pár položek v rozpočtu města či obce až teoreticky po státní rozpočet, ale to myslím, že tam ještě nejsme, asi ještě dlouho nebudeme. Co s tím hodně souvisí, já už jsem to říkala, tak je koncept komunitního rozpočtování. Myslím, že není úplně potřeba to nějak meteorologicky uchopovat, který ten termín znamená přesně co. Obecně tedy, a co o tom je dneska tady celý ten den, je to zapojování veřejnosti do sestavování veřejných rozpočtů. Já jsem vám přinesla, nevím, jestli tam ještě jsou dva takové materiály. Jedno je leták, který teda ten není moc graficky úplně lákavý, ale zase je informačně hodnotný, že to hodně textu nevypadá to úplně krásně, ale myslím, že úplně základní informace o tom, co to je komunitní rozpočtování, tam najdete. Kdyby na vás už nevyzbyly, tak je najdete určitě v elektronické podobě na našich webových stránkách www.50%.cz, slovy dohromady. A je tam i už trochu barevnější publikace, která se jmenuje Komunitní rozpočtování pro samouky a samoučky. A tam najdete úplně konkrétní takové příklady, jak začít, co dělat. A najdete tam výstupy i z těch analýz, o kterých budu dneska hovořit, jak to tedy vypadá v českých městech a obcích, nakolik jsou ty výdaje spravedlivě nebo nespravedlivě vynakládány. Tou základní myšlenku, a zase tady říkám něco, co se táhne jako červená, nic úplně od rána, tak je ta idea, že by veřejné rozpočty měly v ideálním případě odrážet reálné potřeby všech sociálních skupin. Už jsem říkala, že je to dost složité se dostat úplně k té celé struktuře té populace, ale zase se vracím k tomu, že v případě toho genderového rozpočtování je to asi jednodušší o to, že jsou to dvě poměrně jasně definovatelné a uchopitelné skupiny a jsou prostě jenom dvě. Co vás možná bude zajímat, obzvlášť pokud jste z té strany té politické reprezentace, ale myslím si, že i ze strany té veřejnosti, tak v čem je to genderové rozpočtování výhodné? Opět ty výhody se velmi překrývají obecně s výhodami nebo pozitivy zapojování veřejnosti do sestavování veřejných rozpočtů a do rozhodování vůbec. Tak samozřejmě to úplně první asi zřejmé je, že zohledníte explicitně a programově zohledníte v rozpočtu i potřeby těch sociálních skupin, které mají stížený přístup k politickému rozhodování. A to i třeba k tomu, že by se mohli přijít podívat na zastupitelstvo a nějakým způsobem, nebo je to vůbec nenapadná, nebo skutečně nemohou, pokud jsou třeba handicapovaní a tak podobně. V případě těch žen to, ta překážka je taková trochu měkčí, ale asi není tajemstvím, že ženy přece jenom tráví více času prací v domácnosti a péčí o děti, takže tam je spíš taková ta časová bariéra, že ne každá žena má ještě, obzvlášť pokud má třeba rodinu a děti, tak čas prostě večer, odpoledne se jít podívat na zasedání, nastudovat si rozpočet a nějakým způsobem tam argumentovat, proč by měl vypadat jinak. Už jsem naznačila i to, že to může být úsporné, protože pokud skutečně financujete to, co je potřeba, nevynakládáte peníze někam, kde to vlastně ani potřeba není a rozdělíte ty peníze tak, jak je to skutečně účelné, tak se může stát, že ušetříte. Právě jeden příklad, který teda mám od té Agory, kterou jsem zmiňovala, která se zabývá zapojováním veřejnosti, tak oni nám říkali docela zajímavý příklad toho, kdy v nějaké obci nabízel domov pro seniory a seniorky možnost stravovat se v jejich jídelně.
za nějakou sníženou cenu, takže ti lidé tam velmi rádi chodili, protože to jednak bylo levnější, než kdyby se třeba vařili doma, nebo i vůbec jednodušší, ale samozřejmě byl tam hodně důležitý ten sociální aspekt toho, že se ti lidé prostě sešli, lidé podobného věku, kteří by se normálně třeba těžko někde scházeli, takže to fungovalo i tak, jako takové komunitní centrum a v nějaký moment tam ti lidé prostě přestali jezdit. Takže obec si sedla ke stolu a řekla, no tak čím to bude, už nám prostě tady babičky a dědečkové nejezdí na oběd, tak oni už asi jsou staří a nemůžou, tak jim prostě začneme ty obědy rozvážet. A začali se stavovat rozpočet, kolik to bude stát, nákup těch dodávek, nákup nějakých těch nádob, řidiči, benzín a tak dál. Zjistili, že to bude stát nějaké šílené peníze, tak jako začali váhat a pak někoho napadlo i se zeptat přímo těch lidí, proč už na ty obědy nejezdí. A zjistilo se, že to není tím, že by ti lidé byli tak staří, že by nemohli tam dojet, ale že se změnila nějaká linka autobusu, která tam zajížděla a prostě nejede tam v tu dobu, kdy zrovna je možné na ten oběd chodit. Takže řešení od stolu by vyšlo na několik set tisíc, řešení, které se šlo přímo od těch lidí, nebo ani nevím, jestli to bylo řešení, spíš to bylo dohlédnutí té reálné příčiny, tak jako nestálo vlastně nic. Změnil se čas té jedné odpolední linky nebo polední linky a problém byl vyřešen. Takže myslím, že tohle je takový konkrétní příklad toho, v čem zohledňování těch potřeb může být úsporné, když to není zrovna genderový příklad, i když je pravda, že mezi těmi seniorkami by asi přece jenom více žen bylo. Už tady také padlo to, že tento způsob sestavování rozpočtu je transparentnější a také myslím, že několikrát bylo naznačeno, že pokud se veřejnost na tom nějakým způsobem aktivně podílí od začátku, tak to konečné řešení potom lépe přijme, protože se může říct prostě jenom vy jste si to rozhodli a každý jste se mohl vyjádřit, tak nepřicházejte s tou kritikou potom, prostě řekněte ji rovnou a budeme to nějakým způsobem řešit. Což sebou nese i právě zlepšení nějaké komunikace a spolupráce v té obci. Zároveň jsou tam možná takové ještě normativnější argumenty, kdy tedy dodržujete principy dobré správy a ještě tam jeden bod, který nevidíte přes ta obrovská loga. A to je, že existují nějaké mezinárodní závazky, které prostě ošetřují jednak genderovou rovnost a jednak vůbec nějaký spravedlivý přístup ke zdrojům. Můžu se teda jenom zeptat, protože ten dotaz už tady předtím padl z publika, jestli my reflektujeme v těch kritériích to, jestli tu danou věc zastupitelstvo musí nebo nemusí sledovat, tak jak jste mluvila o tom, že je tady nějaká mezinárodní úprava, je tady něco jakoby obecně pro tu participaci, že bychom měli nějaké aspoň třeba takové ty jako směrovací opatření, nebo ne? Já si myslím, že většina těch závazků je skutečně jako deklaratorních na hodně obecné a teoretické úrovni. A mám pocit, že v českém prostředí jako ty závazky, které se týkají třeba přímo genderové rovnosti, tak jsou tak jako dlouhodobě ignorovány a vždycky se něco napíše, aby se něco vykázalo a pak zase dostane zpětnou vazbu, že by se mělo něco dělat a tak. Takže jako nevím o tom, že by přímo participace byla nějak ošetřena a obávám se, že i kdyby byla, tak to asi moc nezmění. Taková skeptická poznámka. Říkala jsem výhody, je asi dobré se zaměřit i na ta rizika možná a taky budu říkat už to, co tady zaznělo. Samozřejmě pokud není politická podpora, tak to nejde. Pokud prostě to město není ochotné zohledňovat nějaký nový pohled, přijímat nějaké nové impulzy, tak asi bohužel. Samozřejmě ale je důležitá ochota i té druhé strany, to znamená těch vnějších aktérů, ať už je to veřejnost, třeba v případě toho participativního rozpočtu, nebo když bychom se bavili o nějakých dalších skupinách, tak samozřejmě to mohou být i neziskové nebo příspěvkové organizace, které slouží jako takový převodník těch zájmů, tedy těch konkrétních lidí. Co tady taky padlo, samozřejmě riziko je to, že v České republice vlastně s žádnou z těch metod není nějaká dlouhodobá zkušenost, takže není moc o co se opřít a koho se případně zeptat. Protože samozřejmě slyšeli jsme, že ve světě participativní rozpočtování je poměrně běžné. Vím, že se uplatňují i právě tyhle ty genderové nástroje,
ale v České republice prostě nemůžeme říct ano, tahle obec takhle funguje, je to dobré, na začátku byly ta rizika, ale vyřešilo se to takhle a tak dále, takže musí být někdo první, to je možná takový apel na města a obce. Samozřejmě je to časově náročnější, pokud to neděláte tím způsobem, že překlopíte rozpočet z minulého roku do roku následujícího, tak to samozřejmě vyžaduje nějakou práci a nějakou energii, ale myslím si, že se vyplatí. A samozřejmě dalším rizikem potom je, že ty potřeby nějakým způsobem budete identifikovat špatně, což v případě třeba zjišťování potřeb veřejnosti je dáno hodně těmi metodami, které tady kolem kterých jsme kroužili v tom předchozím bloku. Tam taky jeden příklad z praxe Agory, ten byl zase zaměřen na neúplně vhodný způsob zjišťování potřeb jednou jedinou metodou, a to jsou dotazníky nebo nějaké ankety, které jsou asi nejjednodušší. Vytisknete dotazník, rozdistribuujete, řeknete, kam se dají ty dotazníky odevzdat a teď čekáte nějakou zpětnou vazbu. Jim se stalo, že zjišťovali zájemnou podporu či nepodporu opravy kostela v nějaké jihomoravské obci malé a udělali to tady formou dotazníku, rozdistribuovali dotazníky a asi 14 dní bylo možné ty dotazníky vrátit. Stalo se to, že na konci asi 70-80% těch dotazníků bylo ve prospěch opravy toho kostela. V rámci tady toho, že to bylo už zkušení odborníci a odbornice na zapojování veřejnosti, také napadlo ještě zavolat těm lidem náhodně, volat telefonicky, ještě ověřit ty výstupy. A z těch telefonických rozhovorů jim vyšlo, že to vypadá spíš tak, že pro opravu toho kostela je tak zhruba jako 30-40%. Takže to se říkalo, tak to je velký rozdíl, co se stalo. Jak to, že v dotazníku ty lidé chtějí, když se jich ptáme osobně nebo teda telefonicky, tak to nechtějí. A pak se zjistilo, že sběr těch dotazníků probíhal 14 dní, tak v neděli tady nám pan farář se nenápadně zmínil, že tady probíhá tato anketa a že tady by bylo dobré se vyjádřit a že tady jako určitě by bylo fajn té obci dát nějakou zpětnou vazbu. Takže se vyjádřila jenom určitá část, která byla tak trošku namotivovaná to udělat. Což nic proti tomu, ale myslím, že to hodně vypovídá o tom, nakolik je potřeba ty metody kombinovat a být trochu kreativní v tom, abyste získali nějaký reálný obraz, protože představovat si zjišťování potřeb nebo i zapojování veřejnosti, takže rozhodíte dotazníky, je to asi lepší než nic, ale je otázka, nakolik zkreslené výsledky vám to potom dá. Další příklad, který se stal v Praze, když zjišťovali opět formou dotazníků potřeby bezdomovců a bezdomovkyň, nebo mimo jiné bezdomovců a bezdomovkyň, protože je to lokalita, kde jich žije poměrně dost, tak bylo možné naopak si vyzvednout dotazníky buď na úřadě, nebo na úřadě práce. Takže jako opět myslím, že návratnost z této cílové skupiny byla nula, možná jeden dotazník náhodou. Takže skutečně jako přemýšlet reálně o tom, jak tu cílovou skupinu oslovit. Tak, otázka možná, která vás zajímá, a vrátím se zase zpátky k tomu genderovému aspektu, proč nejsou veřejné, čím to je, že nejsou veřejné rozpočty neutrální a má smysl vůbec v nich hledat nějaký genderový nebo i jiný sociální rozměr. Ta odpověď je velmi jednoduchá, se to víme všichni, že každý jsme v různé životní situaci, máme různé sociální zázemí a prostě ta společnost se skládá z různých sociálních skupin, které mají různé potřeby, různé životní zkušenosti. Samozřejmě se to v průběhu našeho života může měnit a stejně tak se to může měnit v té obci, pokud třeba stárne nebo naopak se tam stěhují mladí lidé a tak dále. Z toho vyplývá, že tady rozpočty nutně mají odlišný dopad na různé skupiny obyvatelstva. Pokud budeme financovat mateřské školky, tak samozřejmě svým způsobem zvýhodníme rodiče těch dětí, nebo zvýhodníme, podpoříme je. Pokud budeme financovat fotbalová hřiště, když vezmu ten příklad úplně ze začátku, tak zase podpoříme ty hráče, trenéry, manažery klubu. Mluvím záměrně v tom generickém maskulinu, myslím, že tam žen moc není. A fanoušky a možná i faninky, teda bych byla spravedlivá v tomto.
Když se podíváme na to, jak je to v České republice, my jsme provedli, no my říkám, fórum 50%, já jsem se podílela až na tom druhé, na té druhé fázi výzkumu, analýzu, tedy genderovou analýzu rozpočtů reálných měst a obcí. V té první fázi, která probíhala v roce 2008, tak jsme nám šlo především o to vůbec zjistit, jak to vypadá, zmapovat tu situaci, proto jsem to označila jako pilotní výzkum, protože jsme si skutečně chtěli jako získat nějaká hrubá data. Jak vidíte, byly tam zastoupeny města, obce různých velikostí, aby tam byl aspoň nějaký víceméně reprezentativní vzorek. A ta metodika byla taková, že se sledoval tady celý ten balík rozpočtový, to znamená celá výdajová stránka, včetně mandatorních výdajů. A pak se sledovalo, jaké jsou specifické výdaje na ženy či muže. Ta metoda samozřejmě dost pokulhávala v tom, a to se ukázalo v tom druhém výzkumu, kde už ta metodika byla jiná, budu o tom hovořit. Když tam zahrnete ty mandatorní výdaje, tak samozřejmě jako se vám nafoukne ten první balík, ze kterého potom jako určujete, kolik šlo na ženy a kolik šlo na muže. A je to něco, s čím ta obec vlastně nemůže nic dělat. Takže berte to trochu z rezervou ta čísla, nicméně myslím, že přece jenom jakýsi hrubý obrázek o tom, jak ty rozpočty vypadají, tak nám to dát může. Vidíte, že ve dvou případech úplně malé obce a takovém menším městě nebyly žádné specifické výdaje na ženy ani na muže a v těch zbývajících případech šlo více peněz na nějaké aktivity nebo zájmy či potřeby mužů. Ano. To znamená, že na aktivity, které sloužily primárně mužům, využívaly muži, služby, které využívaly muži, šlo o 5 milionů více korun, než na ty aktivity, které sloužily primárně ženám. To je ten rozdíl, to, co je plus. Je to srozumitelnější? No, potřeba to přesně definovat. Tady z toho balíku se rozebraly ty položky tak, že se sledovalo, kolik žena, nebo jaký je poměr žena mužů, který tu kterou službu využívají. Když vezmu ten příklad, kolik mužů využívá fotbalový stadion, pokud tam hraje mužské družstvo, které je vedeno muži a chodí tam především muži, a kolik třeba dívek využívá kurz gymnastiky, který je třeba taky dotován tím městem. Takže se ty položky takhle rozebraly. Přiznám se, že nevím, jak to bylo v tom pilotním výzkumu, v tom druhém jsme skutečně zjišťovali reálně, jestli tu službu nebo tu dotaci využívají potom, jestli těmi koncovými uživateli či uživatelkami jsou ženy nebo muži. Takže se skutečně ta položka dala označit buď jako pro ženy, pro muže nebo neutrální. A potom se sečetly ty pro ženy a pro muže, porovnali se a z toho vyšel tady ten rozdíl. Už je to jasnější? Ano, je to jasný. Děkuju. Já vím, že tady ta metodika byla taková, jako, jak říkám, pilotní, berte to tak. Už z té tabulky jste viděli, že v několika městech byly ty výdaje víceméně vyrovnané a bylo to tedy tím, že se financovaly především věci, které byly nějakým způsobem, nebyly nějak genderově specifické. A ve větším počtu měst ale byly výdaje na muže a ženy nevyrovnané a viděli jste, že ve všech případech více peněz připadlo mužům. A jsem u těch příčin, byly to v drtivé většině, myslím, že dokonce všechna města, která velmi výrazně podporovala drahé sporty, které jsou převážně mužské, a to hokej, fotbal nebo rugby, to byly tři takové typické příklady toho, kam ta města investují naprosto horentní sumy. Ono je to poměrně logické, že když provozujete zimní stadion, tak je to prostě finančně náročné, to je pravda. Mnohdy to bylo i tak, že co se tam také sledovalo, jestli třeba pokud máte zimní stadion, tak je otevřený veřejnosti, protože samozřejmě pokud máte veřejné bruslení, tak tam je předpoklad, že ho budou ženy a muži využívat podobně. Ale mnohdy je tyhle ty stadiony nebo i nějaká hřiště, víceúčelové haly, byly v zásadě pro exkluzivní využití nějakého jednoho konkrétního klubu. A v případě těchto tří sportů to bylo vždy
to bylo vždy nějaké mužské družstvo. V té druhé analýze pak se nám ukázalo, že mnohdy tam ty peníze do těchto sportů jdou naprosto nereflektovaně, prostě vždycky tam šly, tak se tam posílají dál a samozřejmě mnohdy jsou tam i nějaké vazby na to politické vedení města, což asi není úplně překvapivé. Co z toho vyšlo, když tedy ten sport byl taky celku jasný, dal se asi jako i předvídat, ale ta analýza ho potvrdila, tak se ukázalo, že města, která podporují takové ty měkčí výdaje typu cestovní ruch nebo kultura, tak tam ty peníze byly rozdělovány mnohem poměrněji na různé projekty, různé aktivity, protože jim to prostě nebylo to tak, že celý velký balík spolkl hokej, fotbal a už nebylo potom, nebyly peníze na nic jiného. V tom návazném výzkumu, který jsme tady dělali 2 roky poté, tak jsme se už zaměřovali na trochu užší položky v rozpočtu, nebo užší část rozpočtu, a to byly nemandatorní neinvestiční výdaje. To znamená, že už to byly všechno prostředky, se kterými ta obec nebo to město mohly nakládat, volně nakládat. Nebyly tedy vázány žádnými vnějšími vlivy a, nebo zákony. A zaměřili jsme se jenom na 4 konkrétní oblasti, abychom mohli právě co nejlépe rozklíčovat, kdo tu službu reálně využívá. Zaměřili jsme se tady na kulturu, volný čas, sport a neziskové organizace. Jak jsme postupovali, tady to bude asi trochu jasnější. Vybrali jsme tady ty položky, které odpovídaly těm parametrům. A potom jsme posuzovali ty jednotlivé položky z hlediska genderu. A jak už jsem naznačila, tak jsme skutečně se snažili jít úplně k těm koncovým uživatelům, že pokud tam byla prostě položka Teje, Tatran, cosi, tak jsme se prostě podívali na webové stránky, kolik je to mužský sport, ženský sport, případně nějaké smíšené družstvo, kolik je to mužů. Pokud jsme to nenašli na webu, tak jsme volali těm organizacím, snažili jsme se, občas teda ta jejich reakce byla taková hodně jako překvapená, co to po nich chceme vědět. Ale myslím, že se nám u většiny těch položek podařilo zjistit, jestli jsou to peníze, které jdou na potřeby, které využívají potom reálně muži nebo ženy. U položek, u kterých to nešlo takhle přesně zjistit, tak jsme dali takzvaný kvalifikovaný odhad, kdy jsme buď vzhledem na tyto aktivity řekli, kolik procent asi žen a kolik procent mužů takovou službu využívá. Byl tam třeba kurz paličkování, je pravda, že to byly úplně drobné peníze, ale tak tam jsme jako předpokládali, že to je aktivita, kterou využijí spíše ženy, že tam mužů asi moc nebude. Takže jsme nějaké procento nechali do rezervy. A hodně u těch kulturních aktivit, kde samozřejmě vám nikdo neřekne, kdo přišel na koncert nebo do divadla, tak to byly typicky položky, které jsme považovali za neutrální, protože ten výdej je samozřejmě činěn s tím, že ta akce je v konečném důsledku otevřená úplně všem. Tímto způsobem jsme tady vypočítali celkovou částku, která opět šla na pokrytí těch potřeb, aktivit, které využívají muži a které využívají ženy. A pak jsme ty kategorie porovnali. Udělali jsme ještě trochu jinou věc, a to je ten poslední sloupec tady. A to byl takzvaný hypotetický podíl. To znamená, že jsme položky v těch sledovaných oblastech. Tady v té tabulce už vidíte jenom ty položky, které byly v těch 4 oblastech, na které jsme se zaměřili. A tady v závodce vidíte poměr peněz vynaložených na sport, kulturu, volný čas, neziskové organizace na celkovém tom rozpočtu. Takže zatímco tady u té městské části to bylo 1%, tak u obce E to bylo třeba 12%, tady u obce I to bylo 13%, takže i to je myslím docela zajímavé číslo. Nicméně ten hypotetický podíl je tedy rozdělení té celkové částky v tom sloupci třetím, v tom poměru, v jakém ženy a muži žijí v tom konkrétním městě či obci. Nevycházeli jsme z toho, že to je hodně půl na půl, šli jsme dodat statistického úřadu, Českého statistického úřadu a byla tam, myslím, do konce jedna obec, kde žilo více mužů než žen, takže tam potom samozřejmě ten hypotetický podíl byl vyšší ve prospěch mužů.
Vidíte, že ta čísla se liší a liší poměrně výrazně. Ten tady hypotetický podíl a ta, ty reálné výdaje. Opět, čím to bylo? Nepřekvapivě i v roce 2010 se ukázalo, že tím klíčovým uzlovým bodem jsou výdaje na sport. A zjistili jsme, že to je možná ještě trochu horší než v té první analýze, protože jsme zjistili, že mnohdy ty položky byly skryty, typicky sekání trávníku na fotbalovém hřišti bylo skryto pod údržbou zeleně v dotaci pro technické služby. To byl, myslím, takový typický příklad. Nebo se ty sportovní kluby financovaly nejenom tady přímo nějakou dotací, ale přes třeba nějaké neziskové organizace a tak podobně. V téhle analýze jsme se právě už trošku zaměřovali na ten komunitní aspekt, takže jsme zjistili, že ta nevyváženost je nejen z hlediska žen a mužů, ale i z hlediska dalších rysů, typicky věkových skupin, etnických minorit, že třeba chyběly úplně aktivity pro děti a mládež, nebo naopak pro seniory a seniorky. Samozřejmě, už jsem to taky naznačila, tak zjistili jsme, jaký je limit, a to je ten, že mnohdy ty údaje prostě nemáte úplně reálné. Proto jsme tady přistoupili k tomu kvalifikovanému odhadu, takže nemůžu vám tvrdit, že přesně do koruny to sedí. Ale myslím si, že ty rozdíly jsou tak velké, že takový ten základní obraz nám to asi dává. A zjistili jsme také, že by bylo zajímavé udělat ještě jakousi další fázi a nezaměřovat se jenom na ty peníze, na ty rozpočty, ale zaměřovat se i na celkově strategii toho města, nějaké strategické plány a tak dále. A podívat se na to, jestli se v nich ta města nebo ty obce zavazují vůbec něco takového dodržovat. A pokud ano, tak jak se to odráží nebo neodráží v tom rozpočtu. Samozřejmě, pokud to město se tváří, že to vůbec neřeší, tak je asi pochopitelné, že se to nějak neodráží v tom rozpočtu. Ale v některých případech jsme zjistili, že v různých těch strategických plánech máte naprosto krásné vize toho, jak to město bude bezbariérové, jak bude stavět školky, jak bude stavět dětská hřiště, a to všechno je tam naslibováno jako úžasná vize. A pak se podíváte do toho rozpočtu a zjistíte, že realita je úplně jiná a že nejde o ty zájmy těch občanů a občanek, ale jde o nějaké zájmy těch lidí, kteří sedí na těch radnicích. Neříkám, že se tak děje všude, ale mnohdy to tak vypadalo. Tak, tady je to tak ještě shrnuté do takových dvou otázek. Na otázku, zdali jsou celkové výdaje v těch sledovaných kategoriích rozděleny spravedlivě mezi ženy a muže, odpovídáme, že nejsou. Byla pouze jedna obec, kde to bylo vyrovnané. A jestli jsou v rámci těch... teď tomu úplně nerozumím. Jestli jsou v rámci těch... Když porovnáme ty kategorie, tak jestli jsou ty výdaje nějak vyvážené, a ukázalo se, že výrazně více šlo do té kategorie sport, než do těch kategorií kultura, neziskové organizace nebo volný čas. Takže jako opět ten sport nám tam ze všech stran, jak jsme se na ty rozpočty dívali, jak jsme se na ně dívali, tak nám tam vylízal jako velký problém. Rozhodně s tou otázkou jsme se potom při prezentaci té analýzy setkávali docela často. Si nemyslíme, že ženy nesportují, protože prostě sport a priori je mužská záležitost. To jako rozhodně bych nechtěla, abyste získali tenhle dojem z té prezentace. Ale mnohdy je to tak, že ženy jsou zvyklé se za ten svůj sport platit. Chodí do fitness center, chodí na aerobik, chodí na nějakou gymnastiku, ale jsou to zpravidla věci, které fungují na nějaké komerční bázi. Není to tak, že prostě za nějaký 10 korun nebo úplně zadarmo jdete do nějaké tělocvičné nebo na fotbalové hřiště. Takže to je jenom možná na vysvětlení toho, že ten sport se nám ukazuje jako velmi výrazný faktor nevyváženosti těch rozpočtů, ale rozhodně to neznamená, že by to byla nějaká čistě mužská věc. Já tady nakonec mám metodiku, jak to tady dělat, jak genderově nebo komunitně rozpočtovat. Myslím, že už jste toho hodně slyšeli a ještě uslyšíte, tak já to vezmu už opravdu telegraficky, abychom mohli včas skončit a přesunout se k tomu poslednímu panelu, abyste měli případně čas ještě něco zeptat.
Tak úplně základní věc, říct si, jaké skupiny budou brány v potaz. Je asi dobré se podívat, jaká je reálná struktura obce či města. A pokud se rozhodnete, že máte problém přesně třeba s bezdomovci, bezdomovkyněmi, tak se podívat, jaký je tam ten genderový poměr. Třeba kdybyste hypoteticky se rozhodli pro tuto skupinu, tak tam bude asi většina mužů, kteří samozřejmě mohou v té situaci mít jiné potřeby než ženy. Stejně tak je potřeba vybrat nějakou konkrétní položku rozpočtu nebo nějaký balík aktivit, kde budete ten princip uplatňovat. A je docela dobré se rozmyslet mezi tím, co jsou výdaje, které by to město asi mělo zajistit, nebo ta obec, pro nějaké dobré fungování. A co je už jakási nadstavba nebo v pozovkách luxus. Zase tady máme ty školky a ta fotbalová hřiště. Zase, nemyslím si, že by město vůbec nemělo platit fotbalové hřiště. Myslím si, že to, co se stalo v Ostravě s Bazaly, tak je myslím, ukázka toho, jak to není, jak fotbalové hřiště není jenom fotbalové hřiště, ale nějaká hodně významná součást identity toho města. Takže to jako rozhodně nechci popírat a uvědomuji si to, ale myslím si, že je potřeba se zamyslet nad tím, jestli je to vždy nutně potřeba ze 100% nebo možná i ze 120% hradit všechno z těch veřejných zdrojů, anebo jestli třeba fotbal je věc, která se dá částečně platit z nějakých sponzorských peněz výměnou za reklamu, kterou si tam prostě vyvěsíte na ten stadion a tak podobně. Což u té školky se nedokážu úplně představit, možná by to taky šlo. Ale myslím, že jako v tom vidím důležitost tady toho kroku, zamyslet se nad tím, jestli je to něco, co skutečně je potřeba. Je to tak ve veřejném zájmu, že je potřeba to z těch veřejných peněz platit a platit to plně. Když potom jdeme dál, tak je dobré se na ten rozpočet podívat, jak to tady vypadá, co se pokrylo, co se nepokrylo. Co je důležité tady v tom bodě říct, že ten proces není, jako se nedá uplatnit na jeden rozpočet. Říct tak a teď jsme to tady zjistili, udělali jsme rozpočet a teď ho zase budeme překlapovat 10 let. Určitě je potřeba to dělat ideálně každý rok, anebo aspoň kriticky se zamýšlet každý rok, protože ta situace se vám může měnit. Můžete mít nově postavené satelitní městečko, kde je spousta mladých rodin, které třeba jezdí autem zpravidla, mají malé děti, proto potřebují školky, potřebují dětská hřiště a tak dále, tak dále. Ale za 30 let se vám stane, může stát, že máte satelitní městečko, ze kterého mladí lidé odešli, máte tam seniory, seniorky, kteří mají trochu jiné potřeby, využívají více třeba hromadnou dopravu, už naopak nepotřebují školky, potřebují nějakou sociální péči a tak dále. Takže jako dívat se na to, jak se ta situace vyvíjela, myslím si, že je docela dobré, pokud děláte nějakou velkou investici, která je potřeba, která se zjistí, že prostě se udělat musí, taky nějakým způsobem potom kompenzovat. Když se vrátím k tomu jednoduchému příkladu školy fotbalové hřiště, tak pokud postavíte novou školku za 3 miliony tak a nějakým způsobem dokážete zajistit ten její provoz, tak ten další rok potom můžete říct, dobře, tak teď tady opravíme tribunu na fotbalovém hřišti. Takže brát to tak trochu komplexněji, že to není jeden rozpočet, tady začíná, tady končí a nic se neděje dál, ale přemýšlet o tom v nějakých dalších časových horizontech, což myslím, že ve čtyřletých volebních obdobích není úplně běžné, ale pro tu metodu je to myslím docela důležité. Pak přichází to zjišťování potřeb, o kterém už jsem mluvila. Co je dobré a praktické, tak mít nějaké institucionální zabezpečení. To znamená nějaký výbor, nějakou komisi nebo prostě nějakou konkrétní osobu, která bude zodpovědná za to, že se ty principy budou uplatňovat. Protože když to zůstane vyset ve vzduchu, tak se s tím možná ani nic nestane. Krok 6 je krok 2. Mluvila jsem o tom, že to je nějaký dynamický proces, který by měl fungovat stále dokola. To i trochu vysvětluje tu časovou náročnost, o které jsem mluvila na začátku. Ještě ve stručnosti jednu další webovou aplikaci, pokud máte sebou počítači, můžete se vyzkoušet hned druhou. Je to aplikace, kterou jsme vytvořili ve spolupráci s Koho volit EU, které možná znáte. Inspirovali jsme se také v zahraničí, něco podobného funguje opět především v Holandsku, ale myslím, že i v jiných státech. A je to online aplikace, kde lidé rozhodují o tom, jak by rozdělili
ten rozpočet na ten daný rok. Opět jsme se zaměřili na ty kategorie, které jsme sledovali v tom rozpočtu, to znamená neziskové organizace, sport, kultura a volný čas. Zjistili jsme, když jsme začali reálně tu aplikaci uspůsobovat pro konkrétní města a obce, tak jednak, že o to žádný velký zájem není, že teda by nám trhali obce a města ruce, to se nestalo. Na druhou stranu beru část odpovědnosti možná i na to, že ji nedostatečně propagujeme, tak dneska tady dělám reklamu. Ale v těch obcích, kde se to uplatňuje, kde tu aplikaci mají, tak se ukázalo, že to má ještě takový docela zajímavý vedlejší efekt, že vůbec lidé a i ty neziskové organizace mezi sebou zjistili, co tam vlastně v té obci je. Že tam je nějaký tělovýchovná jednota, myslím, že to stále ještě mnohde jmenuje, že je tam třeba nějaký klub turistů, že je tam nějaký dětský, já nevím, nějaká volnočasová, nějaký dětský dům a tak podobně. Takže vůbec jako i ten samotný efekt toho, že někde máte sepsané všechny ty neziskové organizace, je myslím docela dobrý. Tak, když vám to tady ukážu, když se na ten web dostanete, já jsem ho tady neukazovala reálně, máte tady jenom pár takových screenshotů, tak myslím, že teď nám tam chybí čtvrtá obec, kterou je Pržno. Vidíte, že nevím, jestli znáte ty názvy, ale jo, je tam Pržno, tak nám tam chybí nějaká ještě další. Myslím, že Nela Hozeves. Tak možná Nela Hozeves teda a Příbor, myslím, že je docela známý, ale jinak jsou to opravdu malé vesničky. A je tam i příkladov, což je cvičná aplikace, kde si to můžete vyzkoušet, kde je jenom takový nereálný rozpočet. Tak. A když se tam dostanete, tak to máte nějaké povídání o tom, co ta aplikace je. A vidíte tady takové čtverce barevné. A ten druhý je zatím černý. Ty barevné kostky, podle toho, jak jsou veliké, tak vám ukazují, kolik peněz šlo na tu kterou kategorii. Ta červená je v tomto případě sport. Ty další to úplně nevidím, volný čas je to šedé, sport je to světle zelené, to je společenský život, pardon, ostatní je to tmavě zelené a kultura je ta růžová. Jednak tady tou barvou vidíte ty velké balíky a ještě vidíte, i která konkrétní organizace získala kolik peněz. Takže tohle, co vidíte, tak je rozpočet v tom minulém roce. A tady už vidíte, že v momentě, kdy začnete vypisovat, vidíte tam návrh té obce nebo situace, která byla v loni, to se liší. A vy tam máte možnost každé té konkrétní položce napsat, kolik peněz byste na to investovali vy. Prostě má vaše děti, chodí do té fotbal příkladu, vy jste tam chodili, chodíte na všechny zápasy, myslíte si, že by měli dostat víc než prostě 20 tisíc, které tam dala obec, může tam dát 30, nebo naopak si říkáte fotbal, to mě vůbec nezajímá, akorát nám tady každou neděli křičí, tak tam dám třeba jenom 5 nebo tam dám 0. A potom tady v té barevné části vidíte, jaký je rozdíl mezi tím návrhem obce nebo tou situací v tom loňském rozpočtu a tím vaším návrhem. Tohle je docela důležitá obrazovka, protože často přichází otázka, no a jak to zajistíte, aby to lidi nezneužívali a někdo nehlasoval dvakrát a nenaklikali se tam ty fotbalisti, nebo naopak prostě dětský dům na děti a mládeže, nenaklikali se tam prostě celý den rozpočet, tak je to tak, že obec vydá každému konkrétnímu člověku takové specifické číslo kód. Tady teda vidíte, že v případě toho příkladova to takhle striktní není, ale potom v těch reálných obcích, abyste mohli hlasovat a poslat obci ten svůj návrh, tak máte to číslo, které tam vyplníte. Samozřejmě se asi nedá úplně zabránit tomu, že prostě tatínek sebere celé rodině, včetně babiček a dědečku, to jejich čísla a bude hlasovat, ale myslím si, že jako v nějakém opět jako plus minus nějaký obrázek vám to dá. Zneužít se dá se určitě všechno. Tady, když potom to všechno vyplníte, odhlasujete, tak i vidíte, jak hlasovali ostatní a vidí to hlavně to město nebo ta obec. Takže opět, když se vrátím k té transparentnosti a úspornosti, tak tohle je asi úplně nejkonkrétnější příklad, který vám můžu dát. Kdy tady skutečně lidé, a pokud skutečně hlasují všichni, samozřejmě velký limit té online aplikace je ten, že
ho využijí, že jich využijí pouze lidé, kteří mají přístup k internetu a umějí pracovat s počítačem. To je asi zřejmé, proto teď právě v Brně, která tu aplikaci má poměrně novou, tak plánujeme nějaké komunitní setkání, kde budou počítače s internetem a kde i lidé, kteří s tím neumějí pracovat, tak tam bude někdo, kdo jim pomůže to vyplnit, aby oni se mohli vyjádřit. Je to takové nouzové řešení, ale myslím si, že zase lepší než nic. A jenom ještě k genderovému rozpočtování, úplně poslední věc. Jestli se to někde dělá, ty příklady myslím, že vždycky lidi zajímají, tak poměrně dobře se daří ten genderový aspekt uplatňovat v městské části Praha 18 Letňany, která je taková, myslím, jako velmi úspěšná v různých věcech. Myslím, že je to tam hodně dáno tím, že to má podporu v osobě tajemníka toho úřadu, což si myslím, že je asi praktičtější, než kdyby to byl nějaký politik, protože on je tam samozřejmě déle než ty 4 roky, než to volební období. Ale je to samozřejmě asi nějaký jeho osobní zájem na tom, aby se v té městské části dobře žilo. Takže oni uplatňují už dlouhodobě genderové rozpočtování dovnitř úřadu i směrem na venek. Máte to tam napsané, že vyrovnávají platy žen a mužů, protože ono v té státní správě, kde jsou sice ty, nebo v té veřejné správě, kde jsou ty tabulkové platy, tak se s tím dá čarovat všelijak a snaží se ty investice nějakým způsobem vynakládat tak, aby z nich pokud možno profitovali všichni. A samozřejmě konkrétně třeba u té bezbariérovosti má to poměrně širokou škálu lidí, pro které je to důležité. Jsou to ne handicapování, ale jsou to samozřejmě potom rodiče s dětmi, pokud jezdí z kočárky a tak podobně. Tak. A nevím příliš, jestli jsou už nějaké výstupy z projektu, který dělal jeho Český kraj Vysočina vlastně přeshraničně s Rakouskem. Byl to projekt Gender Focus, máte tam na něj odkaz, ale mám trošku pocit, že žádné konkrétní výstupy z něj úplně nejsou. Nebo já o nich nevím, tak možná na těch stránkách najdete teď něco novějšího, ale nic já osobně vám tomu neřeknu, bohužel. Tak, já vám poděkuji za pozornost. Máte tam na mě kontakt, kdyby vás cokoliv zajímalo, až přijdete domů, tak můžete napsat. A jestli máte nějaký dotaz teď, tak no, hodně bleskově, ne? Moc poděkovat za úplně dokonalou časovou disciplínu, protože to vychází úplně přesně. Teď máme jakoby přesně 11 minut na nějaké vaše případné dotazy, nebo určitě máte nějaké dotazy. Máte? Mě by zajímalo, protože je to právě taková jako asi choulostivá, může být to taková choulostivá tématika, tak jak jsme zaznamenali už tady, když jsem neumně použil český jazyk v mém příspěvku. Tak jestli se setkáváte někdy s tím, že právě nedochází té participaci ve smyslu té kooperace, ale že se setkáváte s tím, že někdo to vnímá jako ohrožení, jako třeba boj a snaží se vůči tomu vymezit a zadupat to do země, nám kvůli tomu říká, to dobí feministky, co to je zase prostě chtějí, já nevím, jo, jako jestli, a nebo jestli se vám daří nějakou dobrou komunikaci. Tak je to hodně individuální, tak samozřejmě jako pro lidi, na který slovo gender nebo feminismus způsobí a priori jako červený hadr, tak se moc diskutovat už nedá. Ale myslím, že se nám docela podařilo udělat docela chytrý krok v tom, že jsme měli tiskovou konferenci k těm výstupům, kde byl poměrně velký prostor ty věci nějakým způsobem vysvětlit. A zároveň tam byly přímo zástupkyně a možná i zástupce přímo těch měst a obcí, které byly do toho nějakým způsobem zapojeny. Takže jsme se tak trošku kryli tím, že tam nejsme jenom my teda aktivistky, feministky, ale jsou tam i lidé z té praxe, pro které to nějakým způsobem může být důležité a uvědomují se ta konkrétní pozitiva. Takže je to asi dost individuální. Na těch seminářích samozřejmě vždycky, jako pokud se to někoho jako dotkne už na začátku, tak upřímně říkám, že se to asi úplně převrátit nedá. A samozřejmě jako ten příklad fotbalové hřiště versus mateřské školy, já se natolik výbušní, že na to jako spousta lidí reaguje dost jako neúplně adekvátně. Moje kolegyně, která tady se mnou měla být, a není tady dneska, protože je zavalena prací tím, že se blíží volby, a přece jen ta politika je takovou primární naší činností, tak ta fotbal dlouho hrála, takže ona vždycky jako měla takový argument, no víte co, já taky jsem fotbalistka, takže já tomu rozumím, ale jako víte co, jsou ještě jako jiné věci v té obci, které by se měly dělat, takže tu výhodu já dneska nemám, já jsem fotbal nehrála, ale to je možná taky taková strategie. Už takovou připomínku, mě teda nepřipadá mateřská škola, že je vyloženě věc žen, to je nějaká veřejná služba pro ty rodiny, to znamená,
znamená, že já bych to úplně nezařazovala jako hřiště nebo mateřské školy. To je trošku zavádějící a myslím si, že to není úplně v pořádku. Jo, já jsem se to snažila říct už na začátku i v průběhu té prezentace, ale tak asi se mi to nikdy nepodaří říct úplně přesně. Máte určitě pravdu, že a priori školka nebo vůbec jako školka by měla sloužit nebo sloužit celé té rodině, protože to dítě ano, většině případů má matku, no většině, no, v mnoha případech má matku a otce, kteří by se jinak o to dítě museli starat, ale myslím, že tady máte přesně jako ten reálný fakt, že v 98% jsou to ženy, které se nemůžou vrátit do práce, protože nemůžou dát dítě do školky. Prostě v té situaci jsme. Máme asi 2% mužů na rodičovské dovolené, takže my to nevnímáme tak, že školky jsou a priori ženské téma a byli bychom určitě velmi rádi, kdyby to tak nebylo. Ale když se podíváte na ta čísla, na ty statistiky, jak to v těch rodinách funguje, na koho dopadne to v té rodině z těch rodičů, že ta školka není, tak jsou to zpravidla ty ženy. Takže proto je to takto rámováno. A stejně tak, když se podíváte, kdo ten fotbal hraje, kdo ten fotbal vede, kdo na ten fotbal chodí, tak jsou to zase zpravidla muži. Takže jako vycházíme z té reality, co by měla být asi úplně hlavní poselství té prezentace, tak nevycházet z nějakých předsudků, z nějakých stereotypů, tohle je ženské, tohle je mužské, ale reálně se dívat na tu situaci. A pokud bychom se dostali do situace, že bude 95% mužů na rodičovské a nebudou školky, tak je to samozřejmě potom problém mužský. To jako, je potřeba, jako, nemyslím, že to je pro nás dost teoretická možnost, ale myslím, že tak to by to mělo fungovat, jestli je to jasnější. Nějaký další dotaz nebo komentář? Jo, to připadá, že pracuji převážně s muži, víte, a mně to připadá trošku také zapšklé, to genderové studium. Proto mě zajímá, jak zjišťujete potřeby žen, využíváte marketingový výzkum, využíváte firmy, nebo to děláte z akademického hlediska, z hlediska univerzit. Jo, protože mě tam třetí chlapi, podle mě v terénu si vezmou to, co je třeba, jsou k dispozici peníze, no tak je využiju. Jo, tak co si zahrát do hokeje, fotbal, tak to prostě udělají. Ženy to nedělají. Jo, ženy se spíš soustředí na, jak to řekla, na ty veřejné služby, nebo jo, skutečně, aby to fungovalo, to společnost. Podle mě to chybá, jo, ale proto mě zajímá, jak vytahujete ty informace. Jaké informace myslíte? Myslíte z toho rozpočtu? Ano, ty potřeby těch žen. Jo, tak to je asi taková jedna otázka, co to jsou ty potřeby žen. Co jsou ty potřeby žen? Rozumím. Tak zase navážu na to, co jsem teď říkala. My rozhodně nemáme nějakou baterii potřeb, které bychom měly takhle očkrtané, že ženské, a baterie potřeb, které bychom měly očkrtané jako mužské. Samozřejmě, pokud jde o ty analýzy těch rozpočtů, to jsou ještě dvě různé věci. Jedna věc je analýza už reálného rozpočtu, kde víme, jak ta která položka, kdo tedy využíval tu službu nebo zpravidla, nebo prostě tu aktivitu. A druhá věc je sestavování rozpočtu. To jsou dvě různé věci. Pokud jde o ty analýzy, tak jak jsme dělali my, tak jak už jsem říkala, my jsme se skutečně snažili dohledat ty koncové uživatele a uživatelky té konkrétní služby. Takže my jsme jako vycházeli z toho, kdo ty služby využíval. Nezjišťovali jsme tak úplně potřeby, ale zjišťovali jsme to reálné využití. Jestli to či ono to využívají spíše ženy nebo muži. Pokud jde o to plánování, když sestavujete ten rozpočet, tak samozřejmě nemůžete říct, no tak oni by ženy asi chtěli školku a možná by chtěli třeba fitness s nějakou slevou prostě pro obyvatele tady, tak to rozhodně tak nemůže být. Tam jde o to. A tam se dostáváme vlastně strašně blízko k tomu participativnímu rozpočtování nebo i rozhodování. Zahrnout, myslet na to, aby v adekvátním poměru byly zastoupeny třeba na těch komunitních setkáních nebo v nějakých fokusních skupinách, pokud zjišťujete ty potřeby obyvatelstva. Takže tam potom zjišťujete potřeby žen, stejně jako potřeby seniorů, seniorek, stejně jako potřeby mládeže, stejně jako potřeby zdravotně postižených. Ty prostě jsou individuální a záleží na té konkrétní obci nebo na tom konkrétním městě, co tam zrovna chybí. Takže já vám neodpovím na to, co to je potřeba žen. Je potřeba se na to buď ptát, a nebo se na to zpětně dívat. Tam to potom poznáte. No, mě zajímá, jestli využíváte třeba biznis společností v daných místech, protože ti to většinou mají zmapované, co jak můžou prodat. Jo, protože si myslím, že při těch genderových výsledcích by to opravdu bylo optimální to využití, to informace.
Máte pravdu, to by se asi týkalo ale využívání všech služeb, které jsou v tom městě. Já jsem říkala, že my jsme se v té analýze zaměřovali na ty veřejné služby, a to, to v těch čtyřech kategoriích. Co tedy město dotuje v kapitolách? Sport, volný čas, neziskové organizace a kultura. Takže jako my jsme se zaměřovali i s těmi kapacitami, které máme na velmi úzký, na velmi úzkou část těch potřeb a těch aktivit, které v tom městě jsou. Máte pravdu, že samozřejmě marketingový výzkum by nám asi dal lepší odpověď. Ale ještě co s tím hodně souvisí. Proč ty rozpočty jsou nevyvážené, nebo co je jedna z těch příčin, neříkám, že to tak nutně musí být. Ale je to, co jsem říkala na začátku, že neprostě nejsou těmi, které rozhodují o tom, co se v tom městě bude či nebude dělat, protože v těch zastupitelstvech prostě mnohdy nejsou. Samozřejmě ano, jsou v malých obcích, tam je jich poměrně dost. Ale když se podíváte na třeba na statutární města nebo na krajská města, tak tam jako ženy v zastupitelstvu v podstatě nejsou. A nedělám si iluze o tom, že mnoho a zejména těch mužů je prostě nějakým způsobem propojeno s těmi zájmovými skupinami typu manažeři fotbalových klubů. To je jedna úroveň. A druhá úroveň je, že prostě svým způsobem do toho ta naše zkušenost vstupuje. A já rozumím tomu, a myslím si, že mnohdy ta rozhodnutí jsou nevědomá, já rozumím tomu, že pokud někdo prostě nemá děti, nemá ani vnoučata, tak vůbec nemusí vědět, že v té obci nejsou školky. Nebo pokud někdo jezdí jenom autem, nejezdí veřejnou dopravou, tak vůbec neví, že ta doprava třeba nefunguje, nebo nechodí pěšky, tak neví, že nejsou bezbariérové chodníky. To prostě je věc, kterou asi svým způsobem musíte si zažít, abyste o tom vůbec věděl. Takže to si myslím, že je vlastně jako taková úplně prapříčina toho, že ti lidé, kteří rozhodují, tak mají poměrně omezenou zkušenost, protože oni naopak jsou velmi homogenní, na rozdíl od té celé společnosti. Takže potom tam dochází k těm disproporcím a nejenom genderovým. Přesně když se podíváte na pokrytí potřeb jiných skupin, tak je to velmi podobné.